Takže ahoj, já jsem Eliza a vítám vás u mého nového videa, což je vlog ze štědrého dne 2022. Dneska je teda 24. prosince a za chvíli bude už 1 hodina. Já jsem vstala v 10, potom jsem měla na snídaní lívance, které dělala ségra. Bylo to výborné a potom jsem tady dala zrychlený záběr, jak jsem se chystala. A teď jsem se ještě převlékla, zatím jsem se vzala normálně jenom toto a potom, až bude trošičku později, tak nějak kolem 4, začnu chystat trošičku slavnostně jakoby, protože asi v 5 budeme mít večery. Jinak my nebudeme mít oběd, protože abychom viděli zlaté prasátko, tak nesmíme jíst maso, takže jako nebudeme jíst ani oběd prostě, jenom jsme měli snídaní, to jsme měli teda ty lívance a na večeři potom budeme mít kuřecí řízky s bramborovým salátem, protože nejíme kapry. No a po večeři si rozdáme dárečky a tak. To všechno teda dneska uvidíte. No a teď si tady půjdu trošičku v pokojíčku uklidit, protože tu mám trošičku bordel, takže vám tu dám zase zrychlený záběr. Jinak včera jsme byli s mojima dvěma kamarádkama v kině na Avataru 2. Bylo to úplně super, 10 z 10, takže doporučuji. A tam mi ta jedna kamarádka dala dárek k Vánocu. Je to takový dlouhý pendrek nebo žvíkačka prostě. Je to hrozně dlouhé. Je se nějak roztrhlo, takže už tady nemáme zbytek té krabice, jakože toho kartonu a tak. A to už jsem někde vyhodila, ale to je jedno prostě. V tom je tady tato extra dlouhá žvíkačka nebo pendrek nebo něco takového. Takže je to úplně boží. A dneska k nám ještě přišly moje dvě další kamarádky a dali mi dárečky, takže tak. No a už jdu zase uklízet. Tak jo, momentálně jsou 2 hodiny a já už jsem douklízela, taky jsem to trošičku vysála a vypadá to tady už o něco lépe. No a ještě nemám dodělaný dárek pro mamku a taťku k Vánocu a bude to vlastně nějaký asi obrázek, než to teď budu dodělat, takže budu teď kreslit a potom se vám ozvu. A jinak šeptám, aby mě mamka s taťkou neslyšeli, protože jsou vedle a nechci, aby věděli, co pro ně mám za dárek, takže tak. Já už jsem to dokreslila, takhle vypadají oba dva obrázky. Tento dám asi taťkovi a tento asi mamce. A teď to budu ještě zabalit do balicího papíru. Jinak trvalo mi to cca hodinu a půl, protože teď už je 3:30. Ale jako by dělala jsem to na hodně pokusů, že se mi to prostě nelíbilo, takže tak. Dárečku jsem teda zabalila. Tady mám úplně všechny pro mou rodinu. A teď si tady ještě půjdu uklidit trošičku ten stůl a budu se pomalu chystat
na večeři štědrovečerní, protože máme v 5 hodin a to je za půl hodiny. A půjdu nachystat stůl ségrou asi, nebo mamkou a tačku, nevím. Stůl jsem si douklízela, za to tu teď vypadá. No a teď je 16:33. No a teď budu nachystat jídelní stůl. Takže už máme prostřený náš jídelní stůl, takže jsem vám to ukázala. A taky jsem vám ukázala naše cukroví, které jsme pekli. A taky náš vánoční stromeček, pod kterým už máme pár nějakých menších dárečků. No a teda teď už je 5. Sice jsme říkali, že v 5 budeme mít večeři, ale ještě moc nestíháme, takže to asi posuneme. Ale podle mě by to mohlo nějak v 17:30 už být ta večeře. Takže já se teď budu nachystat. A ještě předtím vám ukážu, jak si otvírám okýnko v adventním kalendáři, protože jsem se ho ještě dneska neotevřela. Tady je 24, jde mi to otevřít. Máme tady druhou slevovou kartu. Tu jednu jsme měli tady v 6. A tu druhou máme tady ve 24. Ještě k tomu dvě takové krásné čokoládky. To je úplně boží. Nevím teda, kolik tam je korun, protože to se nějak ještě musí zjistit. Jinak toto je ta perníková chalupka, kterou jsem, že vám točila na video ten speciál za 50 odběratů. A toto je perníček, který jsme dostali od paní učitelky naší třídní k Vánocu. Tak už bude večeře, takže se jdu rychle nachystat. Takže toto je můj outfit. Ještě jsem si takhle učesala vlasy. Vzala tady tento řetízek a tento prstínek. Ještě vám to ukážu takhle. Takže tak a teď jako už je 17:08. Takže jsme nějak celkem stihli a už jdu na večeři. Vlogísek. Čauky, už jsme měli večeře, byla výborná a teď jsme ještě hráli mojí sestře, která je v Americe. Vlogísek. Čapík. Čauky, teď mě možná neuvidíte, protože jsme venku, ale teď je nějak 8:45 a my už jsme teda si rozbalili všechny dárečky. Bylo jich opravdu mega hodně a jsou to úplně skvělé dárečky, takže si myslím, že vám určitě natočím video z toho, co jsem dostala k Vánocům 2022, takže se můžete těšit. No a teď jsem se teda jakože jenom jako
i mamka, taťka a Saga. Jsme se všichni jakože převlékli ze šatu a tak. No a teď půjdeme vlastně do kostela. Takže tak, takže potom se vám ozvu. Jinak bylo tady hodně sněhu a zrovna na Štědrý den to celkem roztálo a zbylo tu jenom tolik, ale nevadí. A teď bude 10 hodin a už jdeme z kostela, je tady Sagra, asi ji nevidíte. No a uvidíme, co uděláme, až přijdeme domů. Teď už je 11:30 a my jsme se, ještě díváme se na pelíště. No a já už si tu půjdu zase trošku uklidit, protože zase tu mám bordel, jako vždycky. Takže tak a potom se budu nachystat na spaní a budu spát. Čauky, zdravím vás z pondělí 26. prosince. Závěr videa jsem teda nedotočila, ale už jsem se jenom nachystala na spaní a šla spát. No a pokud se vám toto video líbilo, tak budu moc ráda za like. A pokud na mém kanále ještě nemáš odběr a zvoneček, tak ho tam určitě dej. Mějte se pěkně, užijte si spátky a ahoj.